Ahoj, takže toto video je o tom, kde jsem. Takže já jsem venku, jak vidíte. Tak a nefotte tam. Já jsem venku a tady jsem se s kamarádkou a s brachou. No a jsme venku, je strašně hezky, horko. No jsem takhle tady, abyste mě trošku viděli. No možná toto video je moc krátké, protože já moc spěchám, protože dneska bude tohle video a chci ukázat to, no tak které chci ukázat toto video o tom s mojí kámoškou. Takže tahle kámoška bude říkat, já budu jí říkat, kolik je. Takže jak se jmenuješ? Samantha. Kolik ti je? Kajte. 6. A chodíš do školy, do školky? Do školky. Taková malička. Taková maličká ségra. Sestřenice, ročkanička. No, jsme nejlepší kamarádky skoro. A sestřenice. A sestřenice, ale já mám lepší. No a to je jedno. A vy, jak vidíte, ona bydlí takhle tady. Tady v tom bytě a toto video, jestli se vám líbilo, tak dejte like. Prosím, ahoj, dejte mi moc lajku. Miluju vás, ahoj.